Ľudia, moje meno je Mudros a já vás vítám u dalšího videa a dneska budeme hrát mou hru Survival Games na server Uplay. Celou IP-nu serveru budete mít v popisku. Tak a pojďme na to. Kto by náhodou nevedel, v čem spočívá moje hra Survival Games, tak je to vlastně v tom, že tu máte čestky a v těch čestkách máte veci. Tak, pojďme na to. Dúfam, že to nějak vyklím. Ano. A mini hra. Minihra, server Q-play, toto má spravené tak, že jsou tu vlaky bloky, z kterých padají buď dobré tyto věci, alebo buď pozitivné, alebo kladné. Teraz jsem dvakrát za sebou dostal straničku. On nemá meč, což je trošku problém. Tak, brýle si dáme, jo, máme meč, OK. Knockback, jump, weakness. Co je weakness? Jop, kill. Jedlo si to bereme. Aj meče, abych nemal někdo jiný. Můžeš mi potom napísat do popisku, co je to weakness? Já si úplně nejsem jistý. Tak zabijem ještě těba. Tak. Ne! Pomoc! OK, nevadí. My sa uvidíme v ďalšej aréne. Tak, som tu. A ideme hrať ďalšiu arénu, teda opäť ďalšiu hru. Opäť budeme hrať nejakú Nature. A dúfam, že sa to číta. A ja som si mohol vzať kit, ale ja som si ho nevzal, pretože mám Alzheimera asi to. Ne, pretože neviem, ja som zabudol. Ale v ďalšiu hru si kit zoberám. Snad. OK, dúfam, že tento typek nebeží do lietadla, no dobré. Ja si tam furt na tejto mape chodím pre česku, viem, že tam je, sú tam dva lucky bloky, je to také proste dobré. Už teší ma, že mám zlaté jablko, ale stále nemám meč. Tak to je prdel. Ale nevadí, nasadíme si lepšie brnenie. Tak. Ježi, slovné. Ježišmarja. OK, nahádzame si nejaké expiacie té lahvičky. Aj keď neviem, na čo mi zatiaľ budú. Ale OK. Ja to vidíte, tak pomoc. Dovážem mu. What? Ja sa tu zjelím voda. Ne, on mal endropelu, že? Tak to je zlé, no. Dúfam, že mu zdrhnem. Dobre, zdrhal som mu. Oh, jedlo, to sa hodí. Dáme si. Tak, najeme sa. A ideme ďalej. Ináč hodil by sa už aj ten meč, akože nebol by som proti. Ale tam na tých vločkách sú čestky a ja si asi zajdem. Jop, idem pro ne, aj pretože žiadna tu není a aj pretože tam je ten týpek. Ne, to je zlé. Prosím, nech tam bude meč, prosím. Prosím, nemám. Ne, ja nemôžem vybrať, ja som tady. Cože? Knižka Sharpness. Ne, pomoc. No ja som vyhodil mŕtve, ja sa stačí kvečko. Nevadí, Mudroš, nevadí. Boty? Fakt? Ne, ona zabijem. My sme mŕtvi. OK, nevadí. Ideme na ďalšiu hru. O, trošku sa to blázním na lobičku. Nevadí. Takže dúfam, že teraz to vyhrám. Prvé dve arény sme vyfejlili. Tak dúfam, že to ďalšie už iba vyhráme. Čo viac tomu dodať. OK, zobral som si konečne kit. A jak sa poznám, tak určite v ďalšej česky nájdem nejaký ironový alebo diamantový meč. Proste karma je karma. Tak, čo tu bude? Expiace lahvičky, ešte dobre, OK. Dáme si ich. A ideme ďalej, pohľadám nejakú čestku. A už vidím čestku, idem čestke. Proste česka forever. Jasne, Iron Man Sharpness 1, why not? Tak minulú hru som prešiel asi 7, no dobre, nebudem preháňať. Veľa čestiek. Nič som nedostal. Teraz som si kúpil kit a hneď dostanem Iron Match. Teda lepší meč. Akože vážne. Zase ste sníva. Zase slow. Mňa porazí. Mňa snaď porazí. Nevadí. Nie, ale stále bežíme rýchlejšie, pretože máme speed 2 a slowness 1, takže máme aktivity speed 1. Tie ironové boty sú tam.
Ty se hodia. Tak rozbijeme lucky block. Weakness. Napište mi, čo je to weakness. Prostě... Není to... No to není to. Fakt, co weakness? Fakt? Weakness. Weakness. To je nějaká slabost, je lepná. Nevím. What the heck? Tak, nevadí. Tak dajme si kompas na najbližšího hráča, Ariona. A jdeme po něm, zkrátka. Jdeme kde možno, co já s tomu dodat. Doufám, že nebude nějak daleko. Takže bude tu hned za kopečkom, aby jsme ho spacifikovali. Tak. A jsou tu, oni jsou dva jaže. Zapadím jeden na meč. Dík. A ten druhý na meč. Dokonce mám nedotkou. Chudáci můj zlatý. OK, zabereme si helmu, meč a meč. A meč, aby to nemohli. A jedlo. Jedlo si zabereme. A jít vedí. Tak. Jo, tu je enchantujeme, tak si enchantujeme si železné boty a čapku, ale prvním si ještě poukladám inventár. Tak. Jo, a já jsem si chtěl enchantnout věci, že? Aha, chestplate ještě, ten co se to. Chestplate. Protection 1, super. Boty, tak si dám featherfalling, lepší enchantu není. A ještě čapočka. Projectile protection, tak si dám projectile protection, nevadí. Nevadí. OK. Tak, ještě jsme dva já, že? Já budu se zlekl, že tu někdo já, to jsou ty mrtvolky. OK. Takže nasme naši kompas na Adisaxa. Skočíme do vody. Jo. Děvka. Protection 2. OK. Kdybyže mám věc času a nesmí jít dva, tak jdem za ní. Lucky block. Že dostanem za ní přesvat. Fire resistance. OK. A když pochybujem, že by mohl fire aspoň na mečí. Ale OK. Jop, tu je. OK, tak ty si kill. Tam. Máš mi. A vy jste ještě dva já. Ach, tak. Já tam úplně nevidím doprava, protože... O ne. Protože o ne, no, prostě. Mudrož, protože o ne. Ne, protože je tam ta červená čara a už se to nedá viac dát na bok. OK, nás diahelmu diaboty, protože ty enchanty na nich mám na nič. A wow, koľko mám jedla. Lol, veľké jedlo jsme mali dokopy, čo hrám test. Už jsem se povedat Skywarsy. Ne, ne, SGčka. Tak, kde si čoko, ne, čokololo, what? 87, koľko to má? OK. Jo, tu si. Se vás. Jo. Tak, to jsme si čoval. Jej, my jsme vyhráli. OK, tak to je super. Tak a uvidíme se v další aréně. Čaute. Zatím. OK, jsem v další hře. Hráme mapu festival a doufám, že to vyrektí. Já jsem si nevzal kup. Jop, a dobré, že jsem si ho nevzal, iba by jsem si na něj úplně spokojnou. On mi vyšel lucky block. To je svině. To je svině. Slow. Jop, ale čes... Ha! Vyzděl jsem ti česku, chudák. Jej, to by jsem nechcel. Jop, a já jdem za ním a když se začne pvbčko, tak to prostě killnem. Jop, asi to bude nejlepší. To je svině. No, mám pocit, že jsi mrtvý, kámo. Čau. Alebo kamoška? Nevím. Jo, to zlaté jablko jsou... OK, jdeme po něm. Ne, zabereme si jaboty. Dáme si golden apple. Jo, on nemá ani zbraň. OK. OK, kytku. Tak ty jsi mrtvý. Čo chvíle jsi mrtvý? Mrtvý. Ano, čo chvíle jsi mrtvý. Tak.
OK, pojďme po něm. Jdem po něm. Jdem po něm. Jop, smrtví. Ha, nechce být. Čas pojedný chyba. OK. Zabrám si čas pojedný, tak. Já si zabrám všechno, aby jsem dostal dva koiny za to, že jsem vybral jeho hlavu. Lebo dva koiny a to se oplatí. Jop, hashtag mudrož, mudrož. OK, ne? Tak, inventáry si necháme toto, dáme si kompas a idem po nám. Jo, jeho jsem zabil, a on je tu? No, ne. Čestka, kožené kutu. To je zvláštní. On to zde je. A tady je. Kill. OK, znova jsme vyhráli. Já si myslím, že pre dnešok by to mohlo stačit. Dúfam, že sa vám toto videjko z Survival Games líbilo. Dve hry som vyhral, dve hry som prehral. Nevadí. A lajkujte, zdieľajte, odoberajte. A čus!